Vítám vás u dnešního videa. Dneska tu máme Lions of Ostrava. A máme tu Plago Imex Vario LF2. Jo, je to LF2. A jak vidíte, tak pojedem na českou na hodinnou. Tak. Můj počítač se občas seká, takže... Příští zastávka Důl Jindřich. Takže pomiňte mi za sekání počítače. Nemám ho jako moc nejkonější. Tak. A v minulém videu kdy jsem natáčel Vehicle Legends and its buses, nevím, nejsem Angličan, tak zkoušel jsem Lions of Ostrava. A co myslíte? Nepovedlo se mi to. Já jsem tam na té výhybce u Vítkovicích, jak je výhybka na Dubinu a na nádraží Vítkovice, tak jsem tam nedal výhybku. Takže jsem jel ve skutečnosti na Dubinu. Ale já myslím, že dneska se mi to povede. Už asi po půl hodině jsem zprovoznil Roblox, protože dneska poprvé, když jsem Roblox otevřel dneska, tak mi to hodilo aktualizaci. A co si myslíte, tak jsem prostě to aktualizoval přes půl hodiny. Takže po půl hodině se mi povedlo odchodit Lions of Ostrava. Natáčet jako youtuber není jako nic jednoduchého. A chtěl jsem říct, že pouchala se mi minitiskána, takže jsem nemohl dělat jako to podklady pro videa, a kdybych je dělal, tak bych je dělal, já nevím. Kolik času? Příští zastávka. Super, přejel jsem to. Trochu si ten počítač upravím, ano, takhle. Abych na něj viděl já i vy. Jo, aha, já už překáčuju.
A doufám, že se mi to dneska podaří na první pokus. Tady je třicítka, tady si nevzpomínám, že by vůbec byla. No, nic. Dáme si blink do dopava. Tak. Karolina, příští zastávka náměstí Republiky. Hulváky za 2 minuty. Čtělka na hulváky. Tak. Jo, a my pojedeme úsek na hodinnou, na zpátky Moravskou Ostravu, plynárny už nepojedeme. Náměstí Republiky, přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop. A dáme si takovou kamerčičku i zevnitř. Hezka, hezka. Hezky to tam je. Jo, vlastně, tak. Nový. Nový. Náměstí Republiky. Příští zastávka Don Bosco. Takže zase počítejte, že to video bude trošku jako delší, tak. Jo, a pokud znáte tuhle hru, tak dejte lajkosy od BIOS. Ne, dělám si sandu like i odběr. Protože mám nejsledovanější video o koloběžce, který vidělo už 91 lidí. A furt mám 9 odběratelů. Tak. A zvolil jsem si tuhle tramvaj, protože tam má, to je souvislost s 39T, protože tam má tak jeden kloub a vlastně ještě jedna má jeden klub, a to Vario, teda Plagoimex Vario LF2 plus. Měde jenom LF2 a ještě existuje LF plus. Don Bosco, příští zastávka Dolní Vítkovice. Která je v šedý barvě, v takový šedo-béžový barvě a na kloubu má takovej čtvereček dole
A jako má typ Vagoimex Vajo LF 2/2 in, která jezdí v Plzni. Takže teď nevím, jestli máme zastavovat na hlubině nebo až potom. A je možná, že asi jo. Ne, dobře. Tak tam hodíme 40. Stop. Lower Vítkovice. Industrial heritage site, cultural complex and visitor attraction. Tak, dojeli jsme na zastávku, Dolní Vítkovice jsme dojeli. Český dům. Důl zase mi blbne hášení. No a vlastně my pojedeme i přes tu aktualizovanou část. To byla část od nádraží Vítkovice až po teď nevím, Josefa Kotase. Asi jo. A pokud bude video kratší než pod 20 minut, tak vám i tak se svezem jako služební jízdou na Dubinu. Což myslím, že dáme. Jo, tady stavím. Jo, tady jsem dlouho nestavěla. Český dům. Dobře. Je zajímavý, že tramvaje v Ostravě, teda aspoň v Týhze, má ten panel takovej čtverečkovej. Pokud jste si toho někdo všiml, tak dejte koment. Jo, vlastně komenty mi nefungují dobře, tak mi taky dejte like a odběr. Důl Jeremenko. Příští zastávka kolonie Jeremenko. Tak. Jo, to dáme. Trochu si. Jo, dobrý. A je vlastně škoda, že Alex nebude dávat tady žádný upgrade, ale aktualizace. Protože tady na ten boční panel, tak že by mohl dát jako názvy zastávek, že by tam poskakovaly názvy zastávek. Nevím, jestli to v Ostravě je, jestli je to podle reality.
Ale já myslím, že asi ne. Tak, tady zastavíme. A tady si budu muset dávat... Jo, aha, tady nestavíme. Jo, stavíme. Kolonie Jeremenko. Příští zastávka nádraží Vítkovice. Tak. Tak. A teď si musím hlídat. Držím jako? Jo, držím. Juhu! A můžem to vohulit! Vítkovice, přestup na regionální spoje. Next stop, Ostrava Vítkovice train station. Change for regional connections. Tak, tady musím zabrzdit, protože tady na té výhybce je vosta, teda to zaplví. Ano. Tady moc vosta není, to je jako normální zatáčka. Tak nevím, tady taky vostá. Nádraží Vítkovice. Příští zastávka rodinná. Ano, rodinná. To jsme trošku přejeli, ale to nevadí. Tak. A vidím, že točím 18 minut, takže jo, dám to až na Dubinu. Vážení cestující, jo, a teď konhlášení. Tento spoj jede odklonem přes náměstí Ostrava Jih, jubilejní kolonie, nádraží Vítkovice. Tam my nepojedem. Nekonečnou zastávku Moravská Ostrava Plynárny. Děkujeme za pochopení. Tady jsou dole nějaký koleje. Tady ty. Co je doleva. Tak tady. Tady jsou koleje. A na tam na zastávce za rohem končíme. Tak. Rodinná. Stihl jsem to akorát. Úřad městského obvodu Jih. Tak, tam mi nepojedem. A jak vidíte, mám 19 minut a 42 vteřin. Takže já si dám. Vypnu si panel.
nebo spíš služební jízda. A dojedu si, dojedem si na Dubinu. A tady je takovej oblouk, u kterýho byste se neradi zděsili, když vykolejíte. Protože je podle mě taky asi trochu ostrý. Tady máme městský úřad obvodu jich, teda myslím, asi jo. Jo, už zase mi to seká. Tak, a teďka. Jo, trošku si vás posunu. Jo, tady ještě ne. Dobře. Mě to snad vypadlo. Co se jako bude dít teď? Neříkej, že mi to vypadlo. Domy. Jedu, žiju. Tak tohle bylo dobrý. Uf. Tady je náměstí, aha. Takže tam náměstí obvodu jich tohle bylo. Takže ten jich byl tady, ne ta. Co mě to dělá? Jak vidíte sami, tak se mi seká. Jo. Vidíte to, co mi to dělá? Tak, teď si chci hlídat výhybku, protože myslím, že jak vidíte sami, tak se mi to seká. Asi už ten počítač má taky dost, jako já. Jako je já. Ne. No. Zkusíme rychle. Já jsem to upozdělal. Dobře. Tak, teď musíme tady počkat. Dobrý. Čunk.
Tak počkej. To si děláte sandu. No tak si ukážem trošku jinou část. No, stejně jsem vykolejil. Dobře. Takže tohle je asi konec videa. A tohle se mi teda trošku nepovedlo. Ještě se mi to seklo. No, tak. Tohle bylo asi ode mě všechno a zatím čau.